dělení číslem 4, strana 4, slovní úloha 2, B. Přečteme si její znění. Máme 16 paprik a rozdělíme je na 4 talíře. Kolik paprik bude na každém talíři? Zápis, počet paprik, 16, máme jich 16 připravených, 4 8, 12, 16. Počítal jsem po čtyřech, po všech řadách, tak ano. Mám jich 16 připravených. A co dál? Rozdělíme na čtyři talíře. Počet talířů, ano, čtyři talíře jsou připraveny. 1, 2, 3, 4. Výborně. No a teďka jedeme rozdělovat. Takže nejdříve rozdělím žluté. Tak, každou na jeden talíř, ale to musím rozdělit všechny zelené rozdělím. Teď mám osm, jsem rozdělil, čili mám dvě na každém talíři. Teďka už jsem rozdělil 12, takže mám 3 na každém talíři. A teďka už rozděluji poslední čtveřici. A rozdělil jsem všech 16 na 4 talíře. Na každém talíři je stejně a je to kolik? 4, zapíšeme příklad. 16 děleno 4 rovná se 4. Přečtu si otázku, abych mohl pěkně napsat odpověď, kolik paprik bude na každém talíři. Na každém talíři budou čtyři papriky. Na velké písmeno na začátku věty předložka zvlášť se píše na každém k. Ka, Ž, dém, každém, ta líři, ta lí, měkké i, není ve vyjmenovaných slovech. ři, že je měkká souhláska, měkké i, ta lí. Ř, budou, bu, dou, kolik? Čtyři, ano, to jsme vypočítali. Co? Papriky, ale pozor na slovo paprika, porl, i když je to tvrdá souhláska, je tam měkké i, je to cizí slovo. Čtyři pap, papri, teď je to měkké i, porl, ky, ale k je tvrdá souhláska, napíšeme tvrdé i. Papri, ky. Na každém talíři budou čtyři papriky. Já si myslím, že jsme to udělali všechno. Tak se do toho dejte. A až je budete malovat ty papriky, tak je můžete udělat stejně barevné.